Páno. Dobrý. Pojď, Manu. Teda vy to máte nacvičený, Leontýnko. Super. Teda to je šikovnej. Tak ten je hustý. Okay. Ty jsi cvičitelka. Můžeš jít cvičit do toho. Čekej. Do cirkusu. Když ji miluješ, není co řešit, pampelišku. Pojde. Jo. Many, dobrý. Tak znovu. Tak to je dobrý. Možná už je předspanej těch pampelišek. Hele, jak mám opatrně, už teď to viděla s tou. Ty jo. Už mu to jde. Tak. Doprčec. Dobrý. Teda. No super. Kuk. Teda slečno, vy máte ale králíka šikovnýho. To je neroztomilej.